Dobré mrazivé ráno YouTube. No, tentokrát fakt mrazivé. Oproti minule, kde jsem si stěžoval a kde jsem se bál, že bude velká zima, tak nakonec nebyla, bylo obrovský vedro, my jsme se spálili. Dneska je asi o 3 nebo 4 dny později. Mrzne. O, už to teda trošilinku taje, ale přes noc mrzlo. Takže dneska to bude docela studený, ale zahřejeme se na baráku nebo na stavbě. Co dneska budeme dělat? Pojďme se na to podívat. To hlavní, co dneska budeme dělat, hnedka potom, co tohle to všechno dáme nějakým způsobem dokupy a trošilinku uklidíme a zbavíme se přebytečné vody, tak je to zadní LVL-ko, ta 200, která tam leží, řízneme na rozměr, zkontrolujeme si, jestli máme svislý stěny tak, jak jsme je nechali naposledy, jestli všechno drží, jak má, a vlastně dáme nahoru do těch žlábků, bude umístit to LVL-ko. Pak si pravděpodobně tady vytáhneme ty boční 2.8, a pak začneme skládat patro. Dneska to bude hlavně o přípravě, o měření, o vyklízení. Déšť už by neměl přijít zase v následujících dnech, tak uvidíme. No, nebudeme zdržovat, jdeme se na to podívat, nebo tady umrzneme. Důležité, musím napsat své nejmilnější. Selhání lidského faktoru, ale já došly mi baterky a zapomněl jsem si je nabít. Takže jsem vás připravil o tu horší a zábavnější část, když jsem tam nahoru vyšplhal s tím LVL-kem na rameni. Byl to teda pěkný hnus, vám povím, ale je tam. Je to usazený, je to srovnaný, teď jsem si trošilinku zapřel a srovnal tam tu zeď. Jdeme ji zavitrovávat. Tady už máme zavitrováno. Používáme na to tady ten ocelový pásek. A vůbec máme jednu roli, tam vzadu druhou. Jdeme pokračovat.
Můžeme? Good? Jo, pojď. Plníme. Tak. Kam to lítá? Jo, ha, vydrž. Se kously hřebíky. My si to tady musíme před... Jsem na prď. Jo, ale nejsme moc blízko už teď kvůli té desce zase. Co? Kvůli... To je to už nižší úzká desky. Jo, jasný, my se opak odsuneme, OK. Ten začátek je nejhorší, pak už to bude dobrý. No. Tak, no. No. Jo, pustí. Tak.
a jdem to srovnat. A ještě takhle. Takhle dva. Takhle sem. To bude dobrý. 15. Ten hřebík je totiž ne uprostředku, ale on úplně opřený o hranu. Jo. Když ho potřebuješ zaseknout, tak se musíš ho opřít o tady tu hranu. Proto ze šikma je lepší takhle. Jo, takhle to střelíš. Jasný. Jo, protože takhle ho necháš kousek ve vzduchu. Jo, jo. Jo, zůstane ti vise hlavička. Mně se roztrhly kalhoty. Já potřebuju asi kalhoty. Co se nedá pracovat? Tak takhle mám natáčet soudní videa, ty vole. Já potřebuju kalhoty, Niky, zařiď. A co nejdřív, já si po každý si kleknu, jak mě to kousek svlíkne. Jestli tady nebudeš za 5 minut, tak tady budu nahatej. Moc děkuju. Jak pitomý, ty vole. Good. Ja. Lupa.
Tak, máme tady dva problémy. Teda vlastně ne dva problémy, ale dvě věci. Problém je ten, že jsem zapomněl dát na nabíječku baterky, takže jsme vlastně nic nenatočili, respektive natočili, ale nenatočili jsme to, co jsme chtěli natočit. A to je ta druhá zpráva. LVL-ko je na místě. Bylo to asi tak za dvě minuty a tak a bylo to na místě. Asi čtyři lidi. Použili jsme vlastně k tomu dva ty stady. Měli jsme to tady na ležáka, celý jsme to svázali, pak jsme to vlastně odseď celý vytáhli nahoru. A teď nás čeká ještě dodělat jenom ten štít, druhou polovinu. Doděláme tady ty poslední zíčky, sváže se to. No a máme ready. To bude konec dalšího dílu a potom už se pustíme do nějakého štítování, do nějaké střechy. Tak jo, drazí páni a dámové, pro tuhle epizodu je to kompletně všechno. My jsme si stihli udělat nejenom to patro, o kterém jsme mluvili, ale stihli jsme udělat i ty štítové zdi, ty gable walls, jak se tomu říká. A bohužel, už jsem říkal v předchozím záběru, že nám došly baterky, ale stihli jsme si nahodit i to LVL-ko nahoru. Takže máme všechno zavitrovaný, máme všechno svázaný, máme všechno připravený. Tady ještě chybí doplnit kousek té double platey. To už teďka jenom v rychlosti ručo dobouchám. Končíme trošelinku předčasně, než jsme chtěli, protože tam vzadu už se černá cosi. Takže za chvilku přijde voda, tak to tady musíme trošelinku pofackovat. Co nás čeká příště? Příště začneme konečně střechu. Začneme rozměřovat jednotlivý ty raftery, jednotlivý ty krovky, kde budou. Budeme tam dávat takový lanc L-ka, co mám tady hozený na zemi. A postupně pojedeme tady z toho mezaninu až na druhou stranu. Poslední vlastně krovka bude někde tady. Pak budeme vytahovat ven převisy. To si všechno popíšeme a ukážeme v příští epizodě. Takže pro tentokrát je to komplet všechno. Já se s váma loučím, pokud mě ještě neznáte. Mí jméno je Mike. Tohle je kanál Mike's Yard. Určitě klikněte na odběr, abyste si nenechali ujít žádný další video. Určitě navštivte náš Instagramový profil,
kde najdete prakticky každodenní nebo obdenní nějaký feed, nějaký upload nebo jakoukoliv fotku, video ze stavby, jak to probíhá v reálném čase, protože YouTube máme samozřejmě něco zpožděný. Rozhodně dejte like, pokud se vám tohle video líbilo. Já se na vás budu těšit příště, mějte se, čus.